Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show? No, úplně úžasná, protože tenhle ten pořad sleduju poměrně už dlouho. Neříkám, že jsem viděl všechny díly, ale viděl jsem jich hodně. Strašně mě to zajímá a baví, takže to byla pro mě jako obrovská příležitost a krásná vzpomínka na to bude, takže jsem rád, že to takhle dopadlo. Máte představu, na co se Jan Kraus bude ptát? Myslím si, že nemám. Že i kdybych viděl celý scénář, tak si myslím, že to bude vystřelený tak do takových krajů, že myslím, že to bude velmi spontánní akce. Kdybyste vy měl tu příležitost se zeptat na něco Jana Krause? Myslím, že si pořídil hada. A jak se cítíte teď před natáčením? Máte trem? Mám a jednou jsem takhle slyšel, když jsme natáčeli poprvé na kameru něco i malýho oproti tomuhle, tak mi bylo řečeno, že ten adrenalin a ta tréma je správně, že tam je, protože to je přirozenost a je to právě nejlepší, co může být. Mám, ale na druhou stranu se na to těším a už jsme nějaký projekty měli. Jak se cítí hadi? Někteří by se cítili asi trochu víc nervózně, ale citronek je zvyklý, takže ten je docela už pohodář. Citronek podle barvy, nebo jo. Je to nezvyklá barva? To je taková, jo, je, to je vlastně barevná mutace. Proto citronek vybrali děti právě na jednu přednášce. Děkuju moc. Určitě. Přeju příjemný večer. Děkuju. Taky. Děkuju.